Petře, máte po zápase z Plzní, urvali jste jeden bod. Na tom začátku utkání jste byli rychle ve čtyřech vyloučeni, jako byste se nemohli dostat do tempa, mně přišlo nějakou dobu. Viděli jsme to stejně, bohužel jsme se připravovali na to, věděli jsme to, co nás čeká, bohužel to nevyšlo, jak jsme mi chtěli, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Bohužel bereme jenom bod z utkání. Kde vidíš ten problém? Proč myslíš, že to je jenom ten bod Plzeň? Sice je v těch spodních patrech tabulky, ale teď se v těch posledních zápasech lepší zahraniční posily asi také zafungovaly. Kde vidíš ten největší problém? Plzeň dobře napadala, my jsme si s tím ze začátku moc nevěděli rady. Pak třetí třetinu už jsme dělali to, co jsme chtěli. Z toho vyplynulo, že jsme dali i góla. Tak bych to asi shrnul. No. Dvě třetiny to nebylo ono, třetí třetina docela šla, ale to je málo. Šance tam zase byly, i když jste hráli proti Plzni v tom prvním vzájemném zápase sezony na jejich ledě. Myslím si, že plzeňskému brankáři ještě teďka zvoní v uších, pokud se nepletu, to bylo 4-5 tyček, když to počítám boční i břevno. Je to tak, je to bohužel. No. Neměli jsme to štěstíčko, co se k tomu potřebuje, aby to od tyči šly do brány a bohužel. No. Škoda. Ale dotahovali jste a alespoň ten vyrovnávací gól tam přišel. Byla to situace, kdy si dostal od Davida Šťastného krásnou přihrávku a teď je to šlo jenom o to přesně trefit, je to tak? Jo, je to tak. Naštěstí jsem to trefil. Bylo to přesně do těch míst, viděl jsi tam tu mezírku po jeho pravé ruce u tyče? Jo, viděl. Jestli se nepletu, tak ty jsi v minulé sezóně měl taky jeden gól, tak teď máš první zářez v tomhle ročníku. Jak už je splněno, nebo asi budeš chtět něco přidat třeba i směrem dopředu, i když tvoje práce je trochu jiným směrem? Já doufám, že nesplněno, já se do těch šancí dostávám, bohužel jsem dřevěnej a nedávám to, no, tak no, teďka, když jsem to jednou trefil, tak to budu teďka trefovat víckrát. No. Tahle rána rozhodně dřevěně nevypadala. Ale... Takže od toho se odpíchnout. Jo, přesně. Měli jste teďka hodně zápasů za sebou. Přichází období, kdy si trochu odfouknete. Je to potřeba do toho pátku malinko si vorazit? Každý si to udělá, jak chce. Někdo s rodinou, někdo co potřebuje, někdo si sem zajde, udělá si regeneraci a určitě to přivítáme a odpočineme a v pátek budeme chtít vyhrát za 3 body. Jedete do Vítkovic, co myslíš, že vás tam čeká za hokej? Bojovnej, urputnej. To myslím si, že teďka si moc nevybereme, bude to všechno stejný a my se musíme připravit na to na 100% a makat od začátku. Tak ať dobře zregenerujete a potom vletíte zase na domácí Vítkovice. Díky moc.